boring you or something? Yes, but also my battery is low. Stejně tak jako Rick a Morty pobavil masy, před pár lety se obdobnému úspěchu těšil zprvu nevinný seriál Adventure Time, kdy jsme sledovali dobrodružství Jakea a Finna. I když se nejedná o první hru z této slavné série, předchozí neslavili zrovna kdo ví jaký úspěch, a tak se nejnovější přídavek s podtitulem Pirates of the Enchiridion snaží vše změnit svými RPG prvky. It's over that way. We're gonna need a bigger boat. Adventure time! Come on, grab your friends. We go to very distant lands. We take the dog and then the wind and the boat will never end to be sad. Záplavy doprovází problémy spojené se vzpourami v královstvích a do toho zde máme piráty, kteří z ničeho nic začali do všeho zasahovat. Každý dobrý animák musí obsahovat hned po příběhu hlavní postavy, které se spolu s dějem vyvíjí a svět s jasně danými pravidly. Ať se to může zdát jakkoliv neuvěřitelné, postavy ze světa Adventure Time sice často předvádí totální šílenosti, ale nikdy nepřekročí určité meze. Plus minus tak víte, co od koho očekávat, a každá postava tak má své vlastní kouzlo. Tvůrcům hry se naštěstí tohle povedlo přenést do hry. Postavy jsou opět skvěle napsané. Chovají se úplně stejně jako ve své předloze. To stejné platí i o světě. Ať už se budete plavit po zatopeném U, či budete procházet ulice Bombónového království, poznáte stará známá místa. Stejnou hloubku však neobsahuje RPG systém hry. Hra si totiž tak nějak nedokáže vybrat, jestli má být přístupná pro všechny věkové kategorie, nebo má být obtížná. Nečelíte tak postupně rostoucí obtížnosti. Místo toho bude obtížnost neskutečně kolísat. Ve hře nemáte ani strom dovedností. Dovednosti nacházíte postupně po své cestě a následně za nasbírané peníze vylepšujete atributy hrdinů. Krom expu tak za souboj dostanete i peníze, které se však válí všude po mapě. Vývojáři očividně nedokázali vymyslet lepší způsob, protože cokoliv, co rozbijete, dropne buď peníze, nebo lektvar, či dočasný boost. Abych se ale vrátil ke schopnostem postav. Každá má krom základního útoku tři speciální schopnosti, každou o třech úrovních. Použitím schopnosti ztrácíte určité body aktivity, které získáte po každém klasickém útoku. Krom toho si nabíjete i speciální schopnost. Metr vám však zůstává napříč souboji. Některé souboje díky tomu ukončíte dřív, než vůbec začnou. Pokud opominu kolísavou obtížnost, kdy obyčejná jednotka může být větší problém než boss, tak jsou souboje poměrně i zábavné a jakmile se v tom naučíte chodit, tak jsou velice svižné, což se o turn-based RPG jednoznačně hodí. Tak jako se hra stará o hlavní dějovou linku, by se mohla starat i o mise vedlejší. Ty se skládají z typického přines mi tohle a tamto, po cestě nazbírej 5 ztracených tučňáků a dones mi je zpátky, či prosím znič překážku na cestě. Jedná se o typické úkoly, jen se snaží natáhnout herní dobu. Za zmínku stojí také vyslýchání. Zahrajte si náhodného a zlého poldu a budete muset z padoucha či vydeptaného bonbonu získat potřebné informace. Musíte zvolit konkrétní přístup, pokud doopravdy chcete vše zjistit. Oh my God. Adventure Time Pirates of Enchiridion není špatná hra, ale nevyužitý potenciál velkého a různorodého světa jde bohužel silně cítit. Nepřidávají tomu ani bugy a neustále blbnoucí textury. Pokud jste doteď nebyli světem U okouzleni, tak po zahrání se nic nezmění. Hru bych mohl s klidem na duši doporučit hlavně fanouškům seriálu, kteří ocení příběh, postavy a slušný soubojový systém. 6 bodů z 10. LSP? Get out of here before... Quiet, landlubber! Finn! She's one of them! No, Jake, I'm like their leader. Pirate guys, don't stand around like lumpen idiots. Get them, yo-ho-ho and stuff.